a nyní čtení z Janova evangelia, které bude podkladem ke kázání. Je to 20. kapitola od 19. verše. Téhož dne večer, prvního dne po sobotě, když byli učedníci ze strachu před Židy shromážděni za zavřenými dveřmi, přišel Ježíš, postavil se uprostřed nich a řekl: pokoj vám. Když to řekl, ukázal jim ruce a bok. Učedníci se zaradovali, když spatřili Pána. Ježíš jim znovu řekl: pokoj vám. Jako mne poslal Otec, tak já posílám vás. Po těch slovech na ně dechl a řekl jim: přijměte Ducha Svatého. Komu odpustíte hříchy, tomu jsou odpuštěny. Komu je neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou. Tomáš, jinak Didymos, jeden z 12 učedníků, nebyl s nimi, když Ježíš přišel. Ostatní učedníci mu řekli: viděli jsme Pána. Odpověděl jim: dokud neuvidím na jeho rukou stopy po hřebech a dokud nevložím do nich svůj prst a svou ruku do rány v jeho boku, neuvěřím. 8. dne potom byli učedníci opět uvnitř a Tomáš s nimi. Ač byly dveře zavřeny, Ježíš přišel, postavil se doprostřed a řekl: pokoj vám. Potom řekl Tomášovi: polož svůj prst sem, pohleď na mé ruce a vlož svou ruku do rány v mém boku. Nepochybuj a věř. Tomáš mu odpověděl: můj Pán a můj Bůh. Ježíš mu řekl: že jsi mě viděl, věříš. Blahoslavení, kteří neviděli a uvěřili. Ještě mnoho jiných znamení učinil Ježíš před očima učedníků a ta nejsou zapsána v této knize. Tato však zapsána jsou, abyste věřili, že Ježíš je Kristus, Syn Boží, a abyste věříce měli život v jeho jménu. A Boží slovo nám dneska přijde vyřídit stejně. Pokoj vám, to je můj pozdrav pro vás a také název kázání dnešního. Bojím se. Vy asi taky lepšeho. Já se mimo jiné bojím jedné skutečnosti, že když si z písma čteme, co už jsme si četli, nebo slyšíme kázání, které jsme slyšeli už třeba 10krát na to téma. Připomínáme si v neděli, co už jsme si připomínali mockrát v životě. Je nebezpečí, a toho se bojím, že k tomu zůstaneme imunní. Protože podvědomě se v nás ozve: to už znám. To už jsem slyšel. Já to slovo imunita používám v obráceném slova smyslu, protože imunita v imunologii označuje schopnost organismu bránit se všem těm nebezpečím zvenku i zevnitř. A já bych nechtěl, aby ta naše divná duševní a duchovní imunita nás ubránila před něčím, co nám chce pomoct, co nám může být ku prospěchu. Pokud to dobře chápu, vystavujeme se vlivu Božího slova v Bibli a chodíme na bohoslužby především proto, aby se s námi něco stalo. Přispívá k tomu společné čtení biblického textu, zpěv, svědectví, slovo proroctví, ale i setkání tady navzájem a dokonce i při kafi nebo při čaji. První otázka, a já se přiznám, že je řečnická, protože bych chtěl, abyste o tom přemýšleli, kterou vám dnes položím, je: proč jste dneska tady? Nebylo by vám lepší doma?
nebo jste přišli z nějakých sociálních důvodů, že jste toužili se s někým vidět, pozdravit se s ním, obejmout, říct si pár slov, zjistit, že ještě mezi váma dobrý, že se ještě rozumíte. No to není samo o sobě špatné, to je dobré. Tedy pokud nejde jenom o to, ani si dát dobrý kafe není špatné. Nejde-li jenom o to. Představte si, že tady u vrat, vy to teďko nevidíte, ale z druhé strany před vchodem je stolek, dneska s velkým dešníkem, protože prší. U toho stolku sedí neznámí lidé a až se budete trousit z bohoslužby, tak vás každého zastaví a budou se vás ptát, o čem to dneska bylo. O čem to dneska bylo? Co jim odpovíte? Poslyšte, dneska jsem nebyla úplně soustředěná. A taky mám takovou těžkost, která mě zaměstnává, takže pořád se to motá do mých myšlenek a nemůžu si pomoct, takže slyšela jsem, ale nevnímala. Nebo někdo tam přijde a řekne, no já jsem dneska tomu kázání nerozuměl. A nebo řeknete, no já vím, kazatel po mně něco chtěl, ale já se tím nechci zabývat, protože mě to prostě nevyhovuje. Já na to mám jiný názor. Vy se smějete? Plakat byste měli. Plakat. A nemyslete si, že to nejsou otázky, které si kladu sám sobě a často. A pokud tam řeknete u toho stolku za těmi vraty, to nevidíte, u těch lidí s tím deštníkem, aby nezmokli, aby drželi to tam po celou dobu, když budete odcházet. A jestli někdo řeknete, no, vím, o čem to bylo. Bylo to o takových třech typech lidí, Jan, Petr, Marie, a že to je lásko pro nás, pro všechny, a oni ti řeknou, výborně, a co s tím uděláš? Co s Boží pomocí ve svém životě změníš? Co jim řekneš? Rád bych vás tím dnešním úvodem trochu probudil, napružil, nebo možná zdravě naštval, nebo i rozesmál, aby se vám okysličil mozek a mohli jste být napřímo. Takže jak budu mluvit, tak zvlášť sestry můžete jednou hemisférou přemýšlet, proč jste tady, a druhou poslouchat, co budu říkat. A my mužský, já už taky ženštím, taky už někdy mám to takhle paralelně v hlavě a musím si dát pozor, abych se v tom udržel, tak kdo to dokážete, přemýšlejte o tom, proč jste tady. Budu mluvit o Ježíšově pozdravu. Pokoj vám. A z toho evangelijního příběhu, na který jste už mnozí slyšeli, mnohá kázání, se soustředím jenom na ta dvě slova. Pokoj vám. Jsou to dvě velmi důležitá slova. I já jsem si všimnul, že v tom dnešním oddílu jsou třikrát. To už něco znamená. Třikrát. A navíc, musí to být pro nás nějak důležité,
když to tady měsíc co měsíc opakujeme. Ano, při večeři páně, to si tady opakujeme. Takže to není jenom nějaká brnkačka, musí to být nějak důležité. Budování Kristova těla, církve a působení vně toho organismu, to je zdravý způsob křesťana. Když zdravě funguje uvnitř i vně. Citát. Věřící potřebují tři životně důležité zkušenosti, aby mohli jako křesťané dospívat. Potřebují dobré biblické vyučování, které jim dodá teologickou a duchovní stabilitu. A já dodávám, občas se lidí ptám, z čeho žiješ? Z čeho žiješ? A dál citát. Potřebují hluboký a uspokojivý vztah mezi sebou navzájem Ježíšem Kristem. A to třetí. Potřebují prožívat zkušenost, jak lidé přicházejí k Ježíši Kristu na základě jejich společného i individuálního svědectví nekřesťanskému světu. Už jsem to tady říkal. Když jsem byl nějaký čas v Tachově z začátku, tak jsem Pánu Bohu řekl, Pane Bože, jestli mi nedáš tady nějaký nový lidi, tak umřu. Tak umřu. To tady nevydržím. A příští neděli večer u bytu zazvonili Plášilovi, že chtí pokřtít Jeronýma. Když se podíváte do Starého zákona, jo, tenhle ten citát, ten jsem tady říkal před 11 lety a dneska bych z toho vybral ten prostředek. To znamená, že potřebujeme hluboký a uspokojivý vztah mezi sebou navzájem Ježíšem Kristem. Když se podíváte do Starého zákona, na pojem pokoj, šálom, tak zjistíte, podle biblických slovníků, výkladů, že se jedná o dokončenost, neporušenost, blahobyt. A používá se tehdy, když se někdo za někoho modlí nebo mu něco dobrého přeje. Dodneska se lidé zdraví pokoj tobě nebo v Izraeli šálom. Šálom Jerušalajím. To je pro ně důležitý. Používá se, když žije člověk v souladu s druhým člověkem, nebo když s ním souhlasí, nebo když usiluje o dobro města nebo země, kde žije. Ale to starozákonní šalom označuje i materiální prosperitu, fyzické bezpečí, ale i duchovní bohatství. Není to možné bez spravedlnosti a pravdy. A je to nahony, to šálom, vzdáleno zlovůli. Jenže kvůli lidskému hříchu vládne na světě chaos a pokoj teď přichází jako závdavek, Božího království, jako Boží dar, jako ochutnávka něčeho, co nazýváme mesiášskou nadějí, očekávání věku pokoje. My žijeme v době nové smlouvy a řecké slovo eirene je vlastně totéž. A není náhoda, že se v písmu často spojuje s některými klíčovými pojmy nového zákona. Milostí, životem, spravedlností, a používá se i v souvislosti s díku vzdáním. A to všecko byste našli v těch textech dnešní neděli, kdybyste si je znova v klidu přečetli. Není to náhoda. Cesta k tomu pokoji s Bohem a lidmi vede přes přijetí Kristovy oběti, která
odstraní nepřátelství způsobená hříchem. A dostávám se k tomu, k čemu je to dobré a proč to tady povídám a proč to, doufám, ještě posloucháte a jste snad napřímo. Vnitřní pokoj je základem. A patří k tomu i to smíření sám se sebou. Kvůli Kristu. Pokud si nenašel pokoj sám se sebou, je zbytečné, aby se pokoušel o něco dalšího. Kristus za tebe zemřel. To je taky ohraná deska, taková floskule, že používá se tak často v církvi, že už jako by ztrácela ten svůj původní význam. Tedy Kristus za tebe zemřel, abys nalezl svůj vnitřní hluboký pokoj. Zemřel za tebe takového, jaký jsi. Takovou, jaká jsi. Protože tě má rád. Takového, jaký jsi. Ale to neznamená, že by ses neměl měnit s Boží pomocí. Ale Bůh, Kristus, tě přijímá bez předchozích podmínek. A to tě, já nevím, jestli tě, ale mě, osvobozuje od společenské trémy, jak mě přijme ten člověk vedle. No, když jsem přijatý Bohem, nemusím se přetvařovat. No, to by bylo před Bohem blbý a hloupý. A když to pochopíš a dovolíš Duchu Svatému, aby u tebe bydlel a budeš s ním řešit všechny záležitosti tvého nitra a bude to základ toho, aby byl pokoj i mezi tebou a lidmi. Ale bacha, neznamená to, že budeš žít v naprostém souladu s lidmi. To konec konců záleží taky na nich. Ale budeš schopen je unést. S dovolením představuju si to pozdravení pokoje při večeři Páně a ptám se, myslíte to fakt vážně? Nebylo by lepší, kdybychom si sedali na večeři Páně po skupinkách, ty, který jsou stejný křesťanský krevní skupiny, abychom mohli úplně upřímně říct těm lidem, který máme i emocionálně rádi, pokoj tobě? Nebo to můžete vyslovit upřímně, protože šálom, to eirene, ze srdce tomu druhému přejeme. To znamená, milujeme ho láskou agape. Emocionálně se úplně nerozlíváme, ale milujeme ho láskou agape. I když nás to skutečné naplnění čeká, a stojíme o to. Když to občas zpíváme píseň Sláva, náš Pán je živ, tak si v duchu zpívám Sláva, náš Pán je živ. A teď to říkám proto, že i jeho pozdrav úplně zřetelně vychází z toho židovského šálom, z toho kulturního i náboženského prostředí, kde Pán Ježíš se narodil a vyrůstal. A jde to dál. Jde to dál až k té mesiášské perspektivě. Je to pozdrav vzkříšeného, protože klidný stav naší duše je zajištěn díky jeho spáse, záchraně, že za nás zemřel, za všecku naší špatnost, ale i za všecku naší pokřivenost hříchem. Důsledkem je, že zachráněný člověk nemá strach z Boha.
má s ním důvěrný vztah a nebojí se něčeho, co je spojeno s lidským životem na tomto světě. Ne, že by takový člověk byl se vším spokojený, ale má naději, že v království Mesiáše bude vše dokonalé a mnohé se může začít pozitivně měnit jako závdavek naší naděje už tady na zemi. No, skutečnost je taková, že my si ten pokoj můžeme jenom přát. Ale Kristus nám ho dává. My si ho nemůžeme dát. My si ho můžeme přát. Ale Kristus ho dává. A znovu opakuji, začíná v mém, ve tvém nitru, jako naše smíření s Bohem. Má dobrou šanci stát se pokojem mezi lidmi, kteří jsou smíření s Bohem, tedy nemají strach z ohrožení, ať už je jakékoliv, vnitřní nebo vnější. Prožívám a myslím, že nejsem sám, nepokoj kvůli válce na Ukrajině. A musím se opakovaně znovu a znovu vracet k podstatě pokoje lidského vnitra, tedy k Ježíšově záchraně pro mě osobně a k důvěře. Vím, že tohleto kázáníčko je jenom takovým úvodem k tomu pokoji vám, k tomu v té podstatě Ježíšova pozdravu, protože má další a další roviny použití v praktickém životě. Přeju si, aby to třeba u někoho nastartovalo proces Božího pokoje v jeho nitru, či aby to pro někoho z vás bylo povzbuzením pro další cestu v tomto procesu a přineslo vám to užitek nejen teď, nejen až se vás u těch vrat budou ptát, ale taky odpoledne, zítra, pozítří, trvale. Kdo jste si četl z hesel nebo ranní chvilky, tak víte, že ta dnešní neděle se jmenuje podle církevní tradice Quasimodogenity. Je to latinsky a znamená to jako právě narozené děti. A je to z dopisu apoštola Petra, jako právě narozené děti mějte touhu po nefalšované mléku Božího slova. Dneska je Bílá neděle. To málo kdo třeba ví. Jo, Bílou sobotu to známe. Ale víte, od čeho je to bílé? Od těch rouch křtěnců, kteří tradičně na Bílou sobotu byli křtěni. A na tu první neděli po velikonoční ještě v těch bílých rouchách směli do kostela. A totiž liturgická barva je bílá. A já si říkám, představte si, že jste byli 14. dubna, nebo kolikátýho, prostě za tu Bílou sobotu pokřtěni. A teď čtete Quasimodogenity. Jako právě narozené děti mějte touhu po nefalšovaném mléku Božího slova. To je vlastně jako tradiční výzva té dnešní neděle. Protože jsme lidé, někteří natrpí, tak si to opakujeme každý rok znovu. A máme znovu příležitost, abychom vzali tyhle věci vážně. A abychom vzali vážně, že Kristus přichází mezi učedníky a já věřím, že do církve a říká pokoj vám. A aby to nebylo nic formálního. Jako když Američané říkají, nebo Angličani to říkají, Američani to říkají jinak, how do you do?
A víte, jak odpovídají? How do you do? Jak se máš? Jak se máš? A vůbec je nezajímá, jak se máš. Amici řeknou aspoň I'm fine. I když jim někdo zemřel blízkej. Společně s vámi si chci připomenout povzbuzující text Pavlova listu do Říma z jeho vrcholu na konci 8. kapitoly. A když jsem na to myslel, tak jsem si všimnul, že ani jednou tam není zmíněn pojem Boží pokoj. Ale já ho vidím za každou větou. Jestli můžete, zkuste si všimnout, jestli tam je. Víme, že všecko napomáhá k dobrému těm, kdo milují Boha, kdo jsou povoláni podle jeho rozhodnutí, které předem vyhlédl, ty také předem určil, aby přijali podobu jeho syna tak, aby byl prvorozený mezi mnoha bratřími, které předem určil, ty také povolal, které povolal, ty také ospravedlnil a které ospravedlnil, ty také uvedl do své slávy. Co k tomu dodat? Je-li Bůh s námi, kdo proti nám? On neušetřil svého vlastního syna, ale za nás, za všecky jej vydal. Jak by nám spolu s ním nedaroval všecko? Kdo vznese žalobu proti vyvoleným Božím? Vždyť Bůh ospravedlňuje. Kdo je odsoudí? Vždyť Kristus Ježíš, který zemřel a který byl vzkříšen, je na pravici Boží a přimlouvá se za nás. Kdo nás odloučí od lásky Kristovi? Snad soužení nebo úzkost, pronásledování nebo hlad, bída, nebezpečí nebo meč? Jak je psáno, denně jsme pro tebe vydáváni na smrt, jsme jako ovce určené na porážku, ale v tom ve všem slavně vítězíme mocí toho, který si nás zamiloval. Jsem jist, že ani smrt, ani život, ani andělé, ani mocnosti, ani přítomnost, ani budoucnost, ani žádná moc, ani výšiny, ani hlubiny, ani co jiného v celém tvorstvu nedokáže nás odloučit od lásky Boží, která je v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen.